úterý 17. května výbor fotbalového oddílu FK Dubňany ve spolupráci s Fotbalovou asociací České republiky a s profesionálním trenérem mládeže Jihomoravského kraje panem Stanislavem Švarcem uspořádal náborovou akci mladých fotbalistů a fotbalistek. Akce měla seznámit nové adepty a zájemce o fotbal s prostředím stadionu, s trenéry mládeže a některými hráči mládežnických kategorií. Pro děti bylo na travnatém hřišti připraveno 9 stanovišť. Na nich si děti zábavnou formou mohly vyzkoušet své pohybové dovednosti. Mezi zájemci byli kluci a holky od 6 do 8 let. V žákovských kategoriích mohou ve fotbale trénovat a hrát i děvčata. V současném týmu starších hráčů si skvěle vedou 4 holky. Po skončení akce, které se zúčastnilo 137 dětí, obdrželi všichni účastníci malé dárečky, které jim budou tuto akci připomínat.